Ještě před začátkem videa bych vás chtěl upozornit na to, že mám konečně nový vaky na mém e-shopu. Najdete je dole v popisku videa, hned první odkaz nahoře. Zároveň i Maki má nový náramky, takže pokud chcete její náramky, můžete si je tam taky koupit. No a teď už si užij videjko. Čus, jsem se Šufrejka, dneska další videjko z Minecraftu. Dneska lidi, tady mám takovou zajímavou, hodně zajímavou mapu. Myslím si, že možná to pro vás bude i takový to, že bychom možná z toho mohli udělat nějakou miniaturní zase sérii. Jde v podstatě o to, že na té mapě budeme mít prostě klasický skyblock a na tom skybloku nám budou padat random itemy prostě ze vzduchu. A díky tomu v podstatě budeme moci přežívat, což bude docela jako hodně zajímavý. Osobně se na to docela dost těším a jsem hodně zvědavý, jak to v podstatě bude fungovat. Takže já v podstatě i rychle vlezu tady do tohoto portálu, teda aspoň teda doufám, že to tak funguje. Jo, welcome to Skyblock Drops. Tady máte konečně, můžete vidět, máme pod náma bedrock. V podstatě fakt neustále budou na nás jenom padat bloky nebo nějaký itemy. Vidíte, že tady mi teď spadnout na nějaký item, jakože tráva mi tady spadla a můžu to dát samozřejmě tady hezky do česky. Koukám, že tady, aha, dostal jsem další blok, máme chorusovník, ok, to je takový ten item, co máte, že jo, v endu. Ono to vlastně všechno padá tady, ono to vypadá, že to padá každých 10 sekund. Všimáte si toho, počkáme se, až to jako spadne a my odpočítáme si to, jo, přesně schválně. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. A jo, je tady další item, takže v podstatě to má fakt jako vychází. Oh nice, tohoto se mi začíná hodně líbit, takže každých 10 sekund nám prostě spadne nějaký item, který v podstatě my můžeme využít na to, aby se to tady buď rozšířili, nebo aby se to tady teda někam teda hodili a podobně a mohli prostě mít nějaký ten skyblock. Vypadá to hodně hustě, aby se dostali diamanty! Ho! Tak to bych třeba nečekal, že nedostanu diamanty, to bych fakt jako nečekal. Dobrý, takže paráda, doufám, že se vám bude videjko líbit, pokud jo, hoďte like lidi, pokud chcete další pokračování, nezapomeňte ten like tam pořádně hodit, já si to tady mezi tím rozšířím. A samozřejmě, když tady bude prostě 1000 lajků, tak dotočíme další pokračování, klasika, že jo, tak to známe. Takže, dobrý, já to tady takhle hezky rozšířím, máme tady další dřevo, to dřevo můžeme použít na to, aby se to tady takhle hezky rozšířili, počkáme, jestli se nám spadne dál, kytka, dobře, tak to tady můžeme jako krásně položit. No a já si mezi tím asi vezmu tady toto dřevo, to takhle tady jako vidím. Trošku si ho tady jako seberem. A vlastně jako sapling my už jako dávno máme, takže my jako sapling jako momentální chvíli fakt jako vůbec nepotřebujeme, takže normálně si uděláme prostě krafťák si hodíme třeba sem, máme další zase tady tulipan, k čemu boha, takže tohoto samozřejmě nějaký zničíme a hned potom zasadíme teda nějaký další teda jako jo, nějakou další sazenici tady, jak to máme teda, jak se nám to tady hezky rozšiřuje. Hele, máme vážně, kaktus ten si vezmu a leknín, k čemu mi bude sakra leknín. Máme teda tu sazeničku, takže tu si dáme třeba sem a dřevo můžeme rozprostřít třeba takhle, já to tady asi budu rozprostřívat pomocí teda jako dřeva, možná jsem si měl teda udělat asi půl bloky, ale to už asi teďko jako jedno, toto vyhodíme, k čemu mi taky tohoto věci jsou sedlo, jako vážně vypadlo sedlo. Hodně hustý. A jako já si myslím, že on mi to fakt bude házet jako fakt totálně random bloky, protože co si budeme, jako co jiného by mi to jako asi tak nějak mělo teďko dávat, no ale. OK, třeba let, jo, prostě jsem dostal let, jo. Fajn, proč ne? Hele, uděláme si teda půl bloky a můžeme si tady teda krásně teďko zadělat. Uděláme si prostě půl blokový ráj, prostě jednoduše, jo. Uděláme si to tady takhle hezky, sem, takhle hezky, takhle do strany, ještě aby to takhle jako bylo, boom, ještě máme 10 půl bloků, a jo, takhle si myslím, že je celkem ideál. Co tady máme další bloky? Máme tady přehled ten purpurový blok, ok, pak tady máme teda sazenici smrku a balený led, zase tady máme další. Já bych potřeboval nějaký další dřevo, potřeboval bych, aby tohoto vyrostlo, protože potřebujeme si udělat nějaký jako základní materiály, základní itemy, měl jsem si možná asi nějaký bloky možná nechat, ale no, co se dá dělat, prostě jsem to takhle tady pokonil trošičku, co si budem, maximálně co se mi může teďko stát, takže by mi to z toho teda spadlo tady nějaký sticky a takhle, takže by se celkem hodilo, kdyby z toho nějaký sticky spadly. Protože máme další bloky, tady máme blok trávy, ok, a to bychom už tak mohli dát třeba sem, proč ne? A hlavně, jo, tripwire máme tady.
železnou rudu máme, my nemáme ani dřevo a tak, dřevo, my nemáme kamení a takhle. Můžeme si udělat jakoby ten, víte co, generátor na láva, na to, na kobl, jenže to je trošičku jako takový zbytečný momentální chvíli, protože jako ani nemám možnost, abych si udělal teda nějaký ty itemy, protože nemám to dřevo podělaný, takže já jedině, co teďko musím teďko čekat, je, aby mě třeba tady náhodou třeba spadly nějaký, dřevo, aby mě tady třeba jako vypadla kost, to si zavřu, aby mi tady vypadla kost, nebo aby mi tady prostě, ty jsou pěkně na rohu, nebo aby jsme prostě se mi to vyrostlo, jo, takže musím v to jenom doufat, co to je? Sekvojové listí, vypadá to jako kdyby v tom bylo ty kráso nějaký citron, ty kráso, oh, vážně jsem dostal diamantový blok, no tak to je mega. To je to fakt teda teďko momentální chvíli lituju toho, že nemám momentálně teda ještě jedno dřevo navíc, aby jsme si udělali sticky, že jo, aby jsme měli nějaký konečné věci. Vážně mám nedrovou, nebo truhu z endu, vážně? Tak to je hodně hustý, to je fakt hodně hustý. My v podstatě, nám by stačilo fakt, kdyby teďko nám jenom vypadly buď sticky, anebo nám vypadne jedno nějaký random totálně dřevo. Jo, to by bylo totálně super. Zase nám z toho tady vypadnul sklad ten sandstone, ale bylo by to super, kdyby nám to teď vypadlo, protože můžeme si udělat nějaký ty itemy, že jo. Medový blok jsem dostal, jako vážně jsem dostal med. Nemůžu to rozkraftit? Myslím si, že asi ne, co? Že bych to rozkraftil a měl bych z toho jídlo. Vypadá to, že asi ne. Co jsem dostal dál? Písek, no to je fakt paráda, to se jako fakt hodí písek. Tady asi naházím, že jo, přece jenom. Sugarcane jsme dostali, přemýšlím, že bych jako, když tak, pokud by tady spadne nějaká další voda, že bychom si, když já můžu udělat z toho ledu, že jo, to by se teoreticky jako mohli udělat, že by si udělali teda jako nekonečný zdroj vody, že jo, to by mohlo být celkem fajn, ale počkáme si ještě, až mi tady jako napadají nějaký, vážně jsem dostal trojzubec, no tak to je mega. To je rare jak hovado lidi přece jenom dostat trojzubec, to je fakt super, to je fakt super, wow, já normálně čumím, ok, další listí jsme dostali, a ten trojzubec, ten je fakt super, dostal jsem vážně dvakrát za sebou listí, počkej, nemám jenom jednu vodu, já jsem si myslel, že mám jako víc tý vody, další diamantový blok, děláte si ze mě legraci, já chci podělaný sticky. Ať vyroste ten strom, anebo ať prostě dostanu sticky nebo dřevo a jedno dřevo podělaný. Jedno podělaný dřevo a to je všechno, co já potřebuju. Když já to vlastně můžu udělat možná tak, že bych možná jedno to dřevo zničil. Hele, zničíme tady tohoto dřevo a místo toho tam dáme ten půl blok. Yes! Ok, takže si můžeme udělat sticky. Uděláme si sticky a to dřevo potřebuju, prosím. Děkuji. Tohoto seber. Uděláme si teda... Máme sníh a ještě další led tady máme. Uděláme si sticky, děkuji, máme 4 sticky. Z toho si teda můžeme udělat teda samozřejmě diamantové věci. Diamantový item. Máme hopper jsme získali, ten je mi celkem k ničemu teď momentální chvíli. Teda aspoň já si teda myslím. Tenhle ten musíme rozkraftit na 9 diamantů, takhle. Uděláme si, že jo, krumpáč, klasika. Radši si udělám meč. No a už máme jenom jako jeden stick, no, takže to je jako docela na prd, abych se přiznal, takže ani sekeru si třeba neudělám. O, glowstone, ten tady můžeme položit a bude nám aspoň tady hezky svítit, jo. Takže položíme ho, kam? Sem. Prostě, jo, bude tady. Ok, nedrek, pak tady máme teda cihly a podobně. Číňáčkům to je pršet, ok. Nemáme asi vlnu, co, že bych si udělal postel. To je docela jaký naprd zase. To je jak v tom one bloku. No to je jedno, ale prostě nemáme to, nemáme vlnu. To bych jako rád byl hrozně, jako kdybychom mohli mít vlnu. Hele, můžeme si teda udělat teda ten cobblestone generátor, to bychom si rádně teda mohli konečně vytvořit. Jenom já ještě přemýšlím, jak si to přesně má udělat, abych to zase nepodělal, protože já jsem známý tím, že... O, dřevo, nice, si můžeme rozkraftit. Já jsem hodně známý tím na streamu, že já když si chci udělat prostě cobblestone generátor, tak já ho vždycky prostě podělám, jo, prostě udělám ho přesně tak, jak by se dělat neměl. A prostě uděláte z toho takový ten...
takovou tu klasickou věc, že už si uděláte ten obsidian, že jo. Takže to se mi fakt jako nesmí tady momentální chvíli stát, to by bylo velmi trapné. Teďko jsem lidi získal portál do Endu, děláte si ze mě legraci? Tak to je hodně hustý, to jsem třeba nečekal, že dostaneme takhle rovnou portál do Endu, to je docela jako mega hustý. OK, hele, ale uděláme si teda ten cobblestone generátor, nějak to zkusím, uvidíme jak to dopadne, ale musíme to udělat teda ze solidních bloků, protože nesmím to teda samozřejmě dělat prostě někde u dřeva a podobně, to by bylo velmi špatné, že jo. Nebo bychom to mohli udělat právě tady z této podlahy, co je tady, ty kráso, počkej, tak já bych to třeba zkusil zničit. Znič to, že mi z toho vypadnou teďko věci všechny, no tak to je pěkně na prd. Tak počkej, já to přesunu tady sem. Přesuneme teďko sem takhle, ty zbytky, které prostě jako v tady, jako v tuhle chvíli mám. Seberu si všechny věci teďko tady odsud, ať mi to samozřejmě nevypadne, když tak to není někde v hajzlu, že jo, to jako bych fakt jako tady asi hodil šavly. Šavly? No ne, chápeme se, že bych se prostě asi jako zabil kvůli tomu. Dobrý, seberem další bloky a... Čestku si můžeme přemístit třeba sem. Tak, easy. Tak, můžeme to teďko tady takhle hezky naházet, děkuji. A je to hotový. OK, teď si vezmu tohleto, díky, další iron jsme dostali, nice. To se celkem hodí. Tak, hele, takže si uděláme cobblestone generátor. Já si to tady takhle hezky vykopu. Tady teda dáme led, tady dáme led a... Tady z tohohle teďko můžeme momentálně teďko využít toho, že tady uděláme teda možnost, kde bude teda momentálně teďko... Počkej, jako to tady položím, bum, tohoto vykopem. Děkuji, tak další blok se mi vrátil a dám dole pod to netherrack. Tak, takže tady bude láva, tady bude led, která zničím, aby šel dolů a láva, když tak potom poteče sem a tady bude prostě vždycky ten kobl. Takhle by to teda mělo fungovat, teda aspoň já v to doufám, že to fakt jako nepodělám. Vezmeme klasický led a lávu, když mohl by začal i ten kbelík vody, ale to je asi jedno, toto si vezmeme zase zpátky, sem dáme led, tady dáme lávu, tohoto můžeme zničit, voda se leje dolů a yes, funguje to, paráda, povedl se mi to, nepodělal jsem to, takže to je to hlavní, takže kyblík vrátíme zpátky, o, další diamanty, děkuji. To se krásně hodí. A my si vlastně můžeme teď kopat, aby jsme teda mohli když tak třeba prostě rozšiřovat ten náš ostrov tady, aby jsme prostě měli nějak víc jako těch bloků. A vlastně můžeme si potom třeba udělat nějaký baráček nebo cokoliv, že jo. Protože když už máte ten cobblestone generátor, tak je to takový jednodušší, že jo. Jo, já vím, že i na tom manbloku jsme taky neměli cobblestone generátor, to bylo takový jako složitý tam, ale jo, tady ho máme. To je hlavní, že jo? A uvidíme, co teďko jako dá dostanem, že jo? OK, já už dostal ten! Stůl, zaklínací stůl, enchantovaný table jsme dostali, nice! Počkej, tak ten položíme sem a my můžeme enchantovat, tak to je parádička. To beru, dobré, tak tady to položím, možná přemýšlím nad tím, že bychom možná třeba to dřevo mohli položit někam jinam, protože mohu to takový tady takhle trošičku to jako je takový z ruky, co si budem, jako docela to tady překáží, ale tak chápeme se, nad tím to tady asi dáčko nechám, co jsme dostali dál, to je ten chorus fruit, ne, chorusový květ, nemůžu to sníst, ne. To je jenom ten květ asi, tak nic, já si myslel, že to můžu pásnit, to není to ovoce přímo. Hele, envilka, paráda, to je tady takových super věcí, co prostě padá. A ono je to všechno prostě totálně random, takže to je to nejlepší, co může být. Vy v podstatě nevíte, co vám vždycky spadne a já jenom vám prostě spadnou věci, které prostě vy potřebujete, jo. Jako to je, nebo potřebujete, který ani jako v podstatě ani nepotřebujeme, jo, ale je to prostě zvláštní. Vypadá to jako fakt jako dobrý skyblock tohleto, abych se přiznal. Musím říct, že mi to docela začíná bavit. Když prostě nevíte, co vám spadne, tak vám spadne prostě dobrá věc. Hele, tady další hlína, co jsme třeba teďkom tajné chvíli třeba chtěli. Tak, dobrý, já teda vezmu dřevo, to si rozkraftíme, uděláme si menší cestičku, asi tady tím směrem, tamto dřevo jsem teda jakoby zničil, nebo dřevo, ten strom jsem zničil, jak jste teda před chvilkou viděli, a
Zjížil jsem to kvůli tomu teda, že to nechci mít teda tady a uděláme to teda kousek jako dál. Tady máme jako podzol, který bych tady teda momentálně k tomu teda mohl připojit. Máme jeden obsidian dokonce. A já si udělám teda půl bloky, abychom teda tady z tohohle měli co nejvíc. Je to sem, díky. Tak a rozšíříme to tady, abychom měli takovou už menší jako platformičku. Aby jsme když tak teda všechny ty itemy, co z toho teda spadnou, tak aby mě teda neunikly, že jo. Taková ta klasika, že jo. Počkej, tohoto můžeme zničit. Díky. Tak a já už tady teda asi teda hodím teda nějaký to dřevo, aby to tady takhle krásně teda bylo. Takhle kolem toho teda takhle to ještě teda obestavíme. Tak, raz, dva a máme to hotový. Takže o to se teďko nemusíme starat, protože aha, já jsem to tady teďko nechal, jsem si myslel, že jsem to dal pryč, ale je to v pohodě. Hele, redstone ten můžeme vykopat, ten jako nepotřebujeme v takovýhle formě, že jo? No a já jsem celkem spokojený, zatím to vypadá jako docela fajnově. Náš malinkatej ostrůvek celkem jako prosperuje, udělali jsme si takovou menší farmičku teda na strom. A no, na dva stromy v podstatě, tady už máme teďko třetí strom, který jsme teďko dostali, který bychom mohli teda použít potom. No a ještě by to teda chtělo nějakou třeba samozřejmě farmu na jídlo, jenže problém je teda to, že momentálně teda jako žádná farma na jídlo tady teda vůbec není, jo. Momentálně jako žádný jídlo jsme jako navíc nedostali, žádná tráva, žádný semínka. Je to docela na prd, no ale bohužel s tím nic neudělám, ty semínka musíme prostě dostat. A já nemůžu bohužel teďko na chvíli nic dělat. Takže asi tak, hele, další glowstone, ten bychom mohli položit třeba sem, ať nám to svítí jako z obou stran, chápeme se, vlastně ze tří, ještě tamhle, že jo, o, bambus jsme dostali, ten já můžu teda někam zasadit, kam ho zasadíme, já ho zasadím asi sem, ať nám tady vyroste bambus. A další dřevo nám spadlo, paráda. Lidi, já myslím, že to asi krásně ukončíme, tohoto vypadá jako docela zajímavý začátek na nějakou novou malou sérii. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud like a my se uvidíme někdy příště. U dalšího ještě tak pokračování zase někdy. Tak se mějte zatím. Čus.